A to jsem si říkala, že když je tak hezky, takže si možná moje okna. No, tak ne. Takže máme zase odstávku od stavby a já tady koukám, jak krásně prší teďka. No, a teďka na chvíli ustal ten hučák, ale furt jakoby ještě prší, no, takže dělat stejně nemůžem. Tam dneska byl dřív doma, já vlastně o chviličku taky, ale já jdu zase zasednout k počítači a jdu tady dělat nějaký příspěvky na socky, stříhat video ještě vlastně z minulého týdne. Teďka vy už se na něj můžete podívat, když koukáte na tenhle vlog, a zároveň vás vlastně i vítám u tohohle nového vlogu, protože jsem vás ještě nepřivítala. Takže ahoj v novém týdnu a doufám, že se máte dobře. No a zatímco venku šílí hrozný počasí, chvílema kroupy, pak strašný příval, teďka svítí zrovna sluníčko, tak já jdu využít toho času, kdy nečistím ty okna a jdu udělat tady takovej rychlej dezert. Tady jsem si vzala krabičky, abych si to dala do práce a ještě to dám normálně do skleněných tady do ledničky, protože toho bude dost. Mám tady holandii, potom tu mám tvaroh a smetanu, kterou je právě potřeba sdělat. Tady mám trošičku xylitolu na oslazení, cukrářský piškoty a ještě vytáhnu maliny z mrazáku a bude to takový vrstvený dezert s krémem, jenom rychlovka. Akorát to mixnu takhle metličkou, ani mixér se mi nebo šlehač se mi vytahovat nechce, metličkou to je taky úplně dostačující. Takže jdu na to. Ach jo, mně se dneska nějako nedaří. Já jsem tam nakonec nedávala ten jogurt, protože by toho bylo hodně. Ale já jsem tam dala tvaroh, pak jsem na to nalila tu šlehačku a pak jsem si vzpomněla, že bych to vlastně měla nejdřív tu šlehačku ušlehat, že jo? No ale naštěstí se to teda podařilo úplně krásně dohustá ušlehat i s tím tvarohem, protože tenhle ten šlehač má právě docela vysoký otáčky. Jela jsem to teda na pětku a za chvilečku to bylo ušlehaný a je to fakt krásně tuhý, takže super, jsem se bála, aby to nebylo řidký, takže z toho mám radost. No a teďka to půjdu dát teda do těch mističek. Já mám tyhle ty rozdělávací od Delimana právě, protože já neustále nosím nějaký krabičky do práce a vždycky obědy, svačiny a tak. A nejhorší úplně je nosit to prázdný zpátky, protože to zabírá strašně místa. Takže je super právě tohle, kdy jako je to pak takhle maličký, fakt se to jako vejde úplně všude. Jo, takže super. A jdu si to právě naplnit do toho, ještě to dám teda, protože to určitě bude víc než na dvě, tak ještě dám i do lednice něco. No a nalámu tam do spodu tady ty cukrářský piškoty, oni už tady jsou načnutý docela dlouho, tak je potřebuji taky zpracovat. Co jsem prosím vás říkala o tom, že se mi dneska daří? Vypadnul mi šuplík tady z mrazáku, já jsem ho hodně vysunula, že jo? A máme hrášek úplně všude. Jo. No, tak prostě to jdu uklidit, no. Ježíši Kriste. Takhle nějak vypadá ten proces. Ve spodu jsou piškoty, pak je krém, teď jsou maliny a teď na to dám zbytek toho krému. Nevím, jestli nebudu se dát ještě jednu mističku, jestli se mi to vejde, ale nějak to tam prostě nacpu. No a dám to tuhnout do ledničky. Tohle se mnou jde zítra do práce a tady pak bude zbytek. Ahoj, já už jsem doma z práce a dneska jsem si říkala, že vám ukážu svoji novou super džísku, kterou jsem si koupila právě včera. Akorát včera jsem vám ji nemohla ukázat, protože jsem ji hnedka hodila do prádla, abych ji mohla nosit. Takže jsem si koupila úplně takovouhle obyčejnou, jednoduchou, takovou jakože trošku vyšisovanou. Pro mě bylo důležitý, aby neměla žádný díry, takový to jako, jak je modním výstřelkem, že to je prostě rozpáraný, mně se to nelíbí. A hlavně druhá věc, aby byly dlouhý rukávy, protože já 99% džísek, který jsem se zkoušela, tak měly rukávy prostě strašně krátký, že mi to končilo třeba tady a vypadalo to potom blbě, takže jsem fakt chtěla něco s dlouhým rukávem. No a právě včera úplnou náhodou jsem jí sehnala
byla. Byla jsem vedle Lidlu u Vietnamce. Já jsem tam byla ještě i pro nějaký další věci, které jsem měla na seznamu. A jen tak jsem tam zabrouzdala mezi to oblečení. Já jsem totiž džísku chtěla už asi třeba 4-5 let zpátky. Ale nikde mi právě nebyly, buď mi to bylo malý přes prsa, nebo to bylo strašně krátký, nebo byly krátký rukávy, nebo to bylo otrhaný, nebo prostě to stálo 3000. Takže jsem už to tak jako vzdala, řekla si, že prostě mě to asi není souzený. No ale právě včera se poštěstilo a za 549 korun jsem se tam pořídila tuhle nádhernou. Je hrozně lehoučka a fakt velmi oceňuju to, že má ty rukávy takhle dlouhý. Takže mám z toho radost, jenom takhle prostě ráno, když je ještě chladnějc, tak to jenom takhle hodím přes šaty a nazdar bazar. Jinak šaty jsou teda z CAčka, ty už mám, myslím si, druhým rokem, asi jo, a musím je dát vyprat, takže to teď ze sebe svlíknu a jde to do pračky. No a já jdu z jedných šatů hnedka do druhých a zkusila jsem se k tomu čísku a ona se k tomu taky prostě hodí. To je univerzální kousek, který jde fakt ke všemu a z kterého mám teďka neskutečnou obrovskou radost. Takže parádička. Tyhle ty šaty jsou bavlněný, tyhle já nosím jen tak jako na doma na lítačku. Jsou bavlněný s takovouhle krajkou ve výstřihu a vlastně záda jsou úplně celý jenom krajka, takže jsou takový jako průhledný, proto to nosím jenom na doma a jenom úplně takhle lehce a fakt to vypadá hrozně dobře s tou džískou. No. Takže z toho mám radost, ale teď si jdu tu bundu už sundat, protože je docela teplo, tak abych tady neseděla v bundě, že jo. Dneska máme zase pracovní odpoledne a jdem právě do toho věnce dávat nějaký železa, který se potom budou zalévat ještě tím betonem, aby to tak jako nějak drželo. Já tomu úplně nerozumím, ale tom snad více děláme, takže to jdem dneska dělat. Tom šel právě pro ty železa, já tady na něj čekám. No a už tady stihnul i pověsit cedulku stavba povolena, takže my jsme ji tady měli teda jako vedle za plotem, ale už je to konečně kam dát, takže už to tady máme kompletní. Při té příležitosti jdu ještě obhlídnout i borůvky a stojím tady u úlu. Tak koukněte, jak to tady hučí úplně. Co tady těch včeliček je? Nevím, jestli to bude slyšet. Ale je jich tady fakt hodně. Ten žlutej, tyjo, ten je úplně obalený. No. A už to mají takhle holky i hezky barevně označený, aby trefili domů. Předtím tam byly jenom ty kolečka. A teď už tam jsou dole i ty praušky. Tak, snad trefej kam mají. A já jdu na ty borůvky. Dneska už jsem se na to musela vzít větší kelímek. No, tady jsou takový tři malý sazeníčky, tam skoro nic nebylo. Ale tady na těch dvou velkých jsem to otrhala prakticky celý. Je, jakou já mám radost. No a já se zase přesouvám, je teďka něco před 18:00. Natrhala jsem tady pár brzkví a frčím k dědovi, protože tam je teta s Luckou, se sestřenicí a s malým Vojtou a budeme opíkat, takže se tam na ně jedu podívat a asi tam zůstanu po zbytek večera a ozvu se zase asi až zítra. Já jsem natrhala u Toma broskve a tady jsem pro změnu na meruňkách. Taťka nahoře nade mnou ještě seká a tady je to jak přehlídka vozu Škoda. Akorát tady nám to kazí teta s Mazdou. Tam má děda ještě v garáži Škodovku. Tady ještě podílnou je Škodovka našich. Máme tady krásně posekáno teďka. Tady a tady je ještě druhá teta s Volkswagenem. No, takže ještě schrabám kupičky a pohrajeme se s malým Vojtou. Otrháme tady nějaký ostružiny, jestli tady ještě něco, no, jestli ještě nejsou, ale angrešty a už tady zjedou rajčátka. A tady budou cukeťouny. Hezké čtvrteční odpoledne, mě akorát dorazila zásilka ze Zootu, takže si to tady zkouším. Mám na sobě teprve druhý šaty, asi ze 7, ale už u druhých prostě jsem nespokojená. Tyhle ty mají hrozně hezký materiál, jako i dobře mi se děje, tady takhle na prsa hezky
a takhle jsou volný, ale jsou strašně průhledný, jakože zezadu prostě úplně. Takže velký zklamání a budu vracet. A stejně tak budu vracet tyhle, protože ty přišly s rozbitým zipem. A na ty jsem se teda hrozně těšila. Jsou to takový jako trochu do košilového stylu. A hrozně hezký materiál, hrozně hezký vzor, ale prostě ten zip je rozbitej a už to takhle přišlo. Takže budu taky vracet. Takže si to jdu ozkoušet a doufám, že aspoň něco z toho mi bude vyhovovat. A uvidíme, no, jinak to prostě celý vrátím a jiný to, jako moje první objednávka na Zootu. A zrovna takhle to dopadá, jako jo, pará. Mám na sobě třetí šaty, což jsou takovýhle modrý, takhle s krajkou tady. A vlastně takhle dvouvrstvá krajka. Ty vypadají dobře, krásně mi seděj, úplně fakt parádně, ale jako kvalitou mi to nepřijde zase tak odlišný jako od těch šatů od AliExpressu. Pak je to úplně stejný materiál jako šaty, který mám třeba z AliExpressu i s tou kraječkou. Tak, ale možná si je asi nechám, já si to ještě musím rozmyslet. Vypadají docela dobře, líbí se mi. Ale asi si je nechám, tyhle ty. Jsou docela pěkný, ale jak říkám, jako nepřijde mi to zase až tak odlišný od těch z AliExpressu, jenom teda tou cenou, no. Tak jak je vidět, tak tahle objednávka byla jeden velký fail. Tyhle ty šaty jsou hrozně hezký, taky jako pěkně sedějí docela, ale oni mají vlastně ten vnitřek tady, takhle jakoby korzetovej. A já korzety úplně nesnáším. Takže nevím, jestli to jako prostě přežiju v tom. Hlavně je to takový jako nakrabacený tam podivně. Ale jinak jako vypadají hrozně hezky ty šaty, jo. Jsou takový lehoučký, jako příjemný. A je hezký matroš. A ten korzet, ten je tam fakt jako točí. Tak já nevím. Ale jinak jako nevypadají zase až tak zle. Vzadu to je vlastně jenom takhle, na ramínka. A jako asi bych byla radši, kdyby ty záda byly trošku plný. Ale jinak takhle se mi fakt jako líbí. Jsou hezký. Takže ty si ještě taky rozmyslím spolu s těma modrejma tady. Jako další tady mám tyhle a la Sako šaty. Ty se mě hrozně líbily na té modelce, ale na mě se mě teda nelíbí vůbec. A hlavně mi ani nesedějí přes zadek. Mám velký zadek, ano, vím o tom. Takže ty budu určitě vracet. Předposlední šaty jsou tyhle tmavě modrý, takhle s takovým krajkovým brškem a ke krku s plisovanou sukní. Ta plisovaná sukně se mi docela líbí, je to teda teďka takový jako pomačkaný z balíku, ale tohle, to fakt jako nedám k tomu krku. To jsem myslela, že jo, hrozně se mi to líbilo na té fotce, ale ne prostě. Takže ty budu muset taky vrátit, i když jsou jako hrozně hezký, jo, fakt se mi líbej. I ten materiál je pěkný, ale u toho krku je mi to hrozně jako nepříjemný. No a úplně poslední šaty, které tu mám, tak jsou tyhle KitKaty, který budu teda taky rozhodně vracet, protože mi to připadá jak takový trošku babičkovský šaty. Já jsem je ještě ani vzadu nezapla, protože už jsem se takhle oblíkla a vidím, že to prostě není ono. Takže ty budu bohužel teda taky vracet, no. Jako materiál a vzor je hezký, ale prostě ten střih je takovej trošku prazvláštní, takže ty teda určitě ne, v těch se necítím. Nejlíp se prostě stejně cítím v těchhle domácích šatech, nebo kterýchkoliv domácích šatech. Bavlněný, takhle sice jakoby krajka, ale prostě výstřih, aby to kolem krku nebylo nikde jako upnutý, volný, vzdušný. A to je pro mě prostě úplně nejlepší, co může být, no. Takže tady už mám připravených těch 5 kousků, který budu vracet. A tyhle dva si ještě rozmyslím, mám ještě jakoby zejtřek na to si to rozmyslet. Takže uvidím, no, jestli si je nechám, nebo jestli je budu vracet. Hezký pátek, já akorát koukám na American Crime Story, na vraždu Versace, teď jsem akorát u druhého dílu. Já jsem na to totiž narazila, když jsem hledala jeden film, v kterém hraje Darren Criss, můj oblíbený herec. A právě zjistila jsem, že hraje i tady v tom, tak jsem se to rozhodla pustit.
No a pak jsem zjistila, že tam hraje vraha, takže bohužel, no, ale tak co se dá dělat. Takže teďka koukám a přitom jdu převlíkat pelech, už ho máme takový jako hodně uválený, je to potřeba vyprat. No a pak jsem si říkala, že se vrhnu tady na ten koutek, kde je prostě hromada papíru. Fakt jako mraky všeho, různých účtenek a takovýhle věci, co jsem prostě teďka za posledních, já nevím, 14 dní jenom házela tady na kupu. A je to trošičku potřeba probrat. No a zároveň tady mám ještě i krabičku od nových sluchátek. Pořídila jsem si tyhle bezdrátový. Jsou to teda sluchátka One More, jestli se mi to zaostří. A jsou to vlastně jenom takovýhle špuntíky do uší. A docela dobře v těch uších držej a nebolej z toho uši. Máme teda, teď jsem je zkoušela po druhý nebo po třetí a zatím jsem s nimi spokojená, takže můžu doporučit zatím. A určitě taky odkaz uvidíte někde dole pod videem. Já jsem si vzala černý schválně, oni mají třeba i zlatý, mintový nebo růžový, ale ty černý byly o 300 levnější než ty zlatý. Takže vzhledem k ceně jsem si vzala černý a je mi to vlastně jedno. Takže já jdu dál pokračovat a jdu převlíkat. Ať to můžu dát prát a ať to uschne. První várka prádla už se pere a akorát jsem dolila poslední zbytek týhle Perlux a vyváže Coco Flavor Sensation. A voní naprosto úžasně a je to asi moje nová nejoblíbenější a vyváž. Určitě si ji budu pořizovat znovu. Mají ji třeba na drogerie SD, takže jestli tam budete zase někdy nakupovat, tak mrkněte. Ale je to nějaká limitka, tak bych asi neotálela. Vím, že teďka ji tam ještě mají, ale jak moc dlouho tam bude, to netuším. Každopádně vám dám odkaz dolů do popisku, ať se tam na ní můžete prokliknout. Čas se nám výrazně posunul, já už mám krásně převlečeno několik hodin, jsem vám to ještě ani neukázala. Mám zase tohle hezký povlečení z Lidlu, který je takhle oboustranný s kytičkama. Teď jsem seděla na vrch teda takhle pundíky. No a několik hodin jsem teďka seděla u počítače a pracovala, dělala jsem ještě nějaký věci do zaměstnání, tady si ještě nabijím počítač, protože budu muset ještě pracovat asi něco o víkendu. No a pak jsem dělala nějaký svý věci a teďka už se balím a jedu do Chocně, potřebuji teda vrátit ze Zutu ty šaty nějaký. Pak se potřebuji stavit na nákup, aby jsme měli na zítřek nějaký jídlo, protože zítra budeme dělat ten věnec a budeme tam mít kamarády a rodinu, tak abych pro ně měla nějaký jídlo, takže se musím stavit na nákup. Máme sobotu brzo ráno, já jsem akorát dodělala svačinu, abych to měla připravený a jenom to vytáhla z ledničky, takže obložený kajzerky, trocha zeleniny a teďka jdu pomoct Tomíkovi to ještě připravit, než přijede taťka s bráchou a než začne. Nám teda počasí přálo a máme vylitej věnec. Já jsem nestihla vlastně skoro nic natočit, protože to bylo takovej fofr, že jsem prostě nestihla ani ten telefon pořádně vzít do ruky. Mám pár fotek, takže to bude do alba, ale máme hotovo do té poslední řádky cihel. To byla vlastně cihla, polystyren, mezera, polystyren, cihla. Tak tam se dávalo ještě železo do té mezery a to se potom celý zalejvalo betonem. A to jsme dneska v 8 lidech asi za 3 hodinky stihli. Krásně to tam šlo. Takže parádička, máme hotovo
A teďka už to bude čekat jenom na střechu. No a vzhledem k tomu, že nám dneska takhle hezky to časově vyšlo, tak ještě pomáháme betonovat taťkovi stání pro traktor, aby se s tím nemusel mordovat chudák sám. Tak takhle, když nás tady je hodně a když to tady je všechno roztáhaný, míchačka, cement a tak, tak se to fouknu aspoň při jednom a bude to taky hotový. A ještě vám ukážu, jaký Tom vymyslel super lešení, protože my vlastně máme tady ty haky kostky jenom tady po té straně. Nemáme jich tolik a to stěhování lešení je takový jako na prd, protože se to musí rozebrat a zase postavit na druhé straně, dát na to ty podlážky a tak. A potřebovali jsme sem stejně navozit ty cihly na příčky a na štíty, protože až se potom udělají vlastně patky na terasu, tamhle, tak už by jsem s traktorem k tomu nezajel a už bychom to sem neměli jak dát. Takže jsme to sem dali takhle po obvodu, tomto paleťákem rozvozil, tak jsme na to dali palety, polystyren a jenom nějaký podlážky a měli to vlastně místo toho lešení. Ve Škově je to téměř stejný, takže to takhle vyšlo a nemuselo se nic stěhovat, protože jenom rozebrat a zase poskládat to lešení je skoro hodina. Záleží v kolika lidech, teď nás tady bylo hodně, takže by to bylo asi míň, ale je to zbytečná zdržovačka a aspoň to tady může takhle bejt a ty palety se aspoň využily ještě i jinak. Hezké pondělní odpoledne, já teďka akorát točím ukončení tady toho vlogu, protože jsem zjistila, že jsem ho nenatočila a už bych to chtěla sestříhat. Nicméně ještě pár věcí úplně na závěr. Teďka, když jsem chtěla točit tady ten konec, tak jsem zjistila, že mi přestal fungovat výklopný displej tady u Olympusu, u foťáku. Takže ho budu asi muset poslat někde na reklamaci, potřebuji od toho vyhrabat tady papíry a zjistit, jestli to je ještě v záruce, ale myslím si, že by ještě mělo být. No a hlavně mám teďka celý týden dovolenou a měla jsem naplánováno, že budu točit, takže jestli budu foťák posílat pryč, tak nebudu mít na co točit a to je trošku problémek. Ale nějak to prostě snad budu muset jako vyřešit, no. Ale tak aspoň si odpočnu. Vlog jsem určitě teďka točit stejně odovče nechtěla, protože mám kupu svý práce, kterou potřebuji nějako řešit, takže to jsem si říkala, že stejně vlogovat nebudu, ale chtěla jsem natočit nějaký další videa, no, tak asi někdy jindy. Ode mě by to tady bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud je, tak budu moc ráda, když ho podpoříte lajkem nebo sdílením a budu se těšit zase někdy příště u nějakého dalšího, nicméně v tuhle chvíli vám nedokážu vůbec říct, kdy to bude. Tak jo, jestli mě chcete i nadál sledovat a vědět, co se děje, tak můžete na Instagramu a budu se těšit. Mějte se krásně, užívejte léto a ahoj.